pozvi na... Já vám tu všechny na rukování a... Takže bych vás chtěl pozvat na... Studentskou jízdu. Studentskou jízdu, která bude příští středu. 31. května, to chcem. 31. května, dole to šla za... Dáme si tam svou halušky. To je něco zlé, já už mám halušky, ty vole. Jako by čistě zrovna. To je čvachtačka. Svině